Ahoj, lidé dobří. Tak, zas mi přijel nákup, tak jdeme rovnat. Olej, sirup, zeleninové lečo, špagetka na špagety, pěstoviny, zelené papriky, kuřecí prsní řízky, párek, sušený švestky, šampiony, špagety pod tu špagetku, rajčátka, smetana, a krajina veka. Tak, to máme dnešní nákup. Zase jako vždy. Rekapitulace, olej, sirup, lečo, špagetka, těstoviny. Tady mám pod tím ty kuřecí prsní řízky. To bude s těstovinama jako kuře na paprice. Páreček, sušené švestky, smetana, rajčátka. Žampiony, ty ještě nevím, co s nima provedu. No a ta špagetka a špagety. A krajina veka. Tak, lidé dobří, to je dnešní nákup.